Pane Sadílku, vy jste autorem stavebně historického průzkumu tohoto objektu. Co jste tu objevil? Tak výsledkem tohoto průzkumu bylo především to, že se nejedná v případě Nového dvora o běžný zemědělský areál, za který byl dnes považován, ale že jde o významnou historickou památku. Zajímavostí tohoto areálu je, že byl vystavěn a dnes si uchoval původní koncepci tzv. Paladianismu, vycházející z principu někdejšího renesančního italského stavitele Andrea Palladia z první poloviny 16. století.